Ono to nic nezmění, ale já si to neodpustím, ale úspěch se počítá na mandáty a my máme o jeden víc. Taky měla Hillary Clintonová víc hlasů, ale nebyla prezidentkou, takže vítězství je hnutí ANO, protože se počítají mandáty. A já bych držel teda to názvosloví, co jsme použili, ale je určitě to úspěch koalice Spolu. Takže my jsme vyhráli v těch volbách, ale jinak přiznávám, že klobouk dolů a že jsme nečekali, že ty koalice budou tak úspěšné. Naši voliči přišli všichni, já myslím, že ten výsledek je krásný, já jsem strašně spokojený i s tou účastí, i s těmi procenty, no a někdo má ještě lepší procenta.